krátce mikrofon jako první a začít. Moje jméno je Štěpán Kotrba, mnozí z vás mě znají z britských listů, mnozí z vás mě neznají a to je to nejhorší, co člověka trápí. Ale dnešní téma přednášky nebo panelové diskuze by mělo být média a demokracie. Víte, já tam zároveň moc nerozumím. Já se vám přiznám rovnou. Já si nemyslím, že vztah mezi demokracií jako vládou lidu a médií jako sdělovateli názorů svých vlastníků spolu příliš souvisí. No, spolu příliš nesouvisí ani ve chvíli, kdy tím vlastníkem jste vy sami, veřejnost. Protože nejhůř se hledá aritmetický průměr, zvaný 51% demokratické většiny, protože když máte jednu nohu ve vařící vodě a druhou nohu v ledničce, tak podle průměrné hodnoty byste měli mít tu správnou teplotu. Ale ono to přece tak není. A jakým způsobem sjednotit názor společnosti na řadu společenských problémů tak, aby u médií, které jsou vlastnictvím vás všech, jste byli všichni spokojeni. To je úkol pro Pána Boha nebo pro genia, který by za to dostal Nobelovu cenu. Čili vždycky bude někdo nespokojený, vždycky bude někdo vyjadřovat odlišné postoje a ona liberální demokracie, ve které si stále myslíme, že žijeme, nebo nám to aspoň vnucují, že je to liberální demokracie, tak by měla přihlížet k názoru menšin. Dokonce v nějakých etických kodexech se píše, že k těm názorům menšin se přihlíží vzhledem k tomu, ne jestli mají pravdu, to meritokratorní hledisko každý pomíjí, ale vzhledem k tomu, jaký vliv mají na společnost. K názorům frakce Rudé armády se začalo přihlížet až po teroristických útocích, které začala provádět. K názorům jiných revolučních skupin, které bojovaly za nezávislost svých národů, svých společenství, se začalo přemýšlet o momentě, kdy někoho unesli a požadovali za něho výkupné nebo prohlašovali do médií své názory. To byly 70. léta 20. století a nemyslím si, že tento způsob prosazování menšin byl správný. Naučil menšiny agresivitě. Ale nemyslím si, že by agresivita menšin ve společnosti měla být tím, co řídí demokracii a co řídí úvahu šéfredaktorů nad tím, jestli mají mít pravdu jední nebo druzí, jestli mají mít větší prostor v médiích jedni nebo druzí. To, co myslím si poprvé přineslo demokracii, tu pravou demokracii do mediálního světa, byl internet. Parta zvolených intelektuálů na univerzitě a parta vojenských strategů vymyslela síť, která měla odolat útokům jaderné války. Ta síť se tak trošku té jedné partě vymkla z rukou a ta druhá parta ji použila k tomu, aby dala nástroj na oslovení celého světa každému z vás. To je ta správná cesta. Neomezený prostor. Ne ukrádání si z toho omezeného a vynucování si zoufalým křikem, teroristickými útoky nebo demonstracemi vliv v soukromým prostoru někoho druhého. Ne, dneska máte všichni možnost oslovit svět. Všichni máte tu samou možnost, jako má vydavatel práva, dneska už ne Rudého, ale v ledě Oranžového, nebo Lidových novin, které už dávno nejsou Lidu,
a mají nižší náklad, než je jejich skutečná režie. Dneska máte možnost všichni se stát mediálními magnáty. Některým se to dokonce za několik málo let povedlo. A Huffington Post ve Spojených státech vznikal jako blog jednotlivce. Řada dalších médií vznikala s minimálními náklady. Britské listy, které jsem 11 let redigoval a dodneska do nich píšu, vznikly jako soukromý zápisníček intelektuála z českého původu, žijícího ve Skotsku, Jana Čulíka, který jenom psal Ondřeji Nefovi své postřehy z Británie. Za 15 let se to médium proměnilo, ale stále v něm neplatí absolutní svoboda pro všechny. Stále v něm platí to, že šéfredaktor má pravdu a v případě, že pravdu nemá, platí pravidlo číslo 1. No tomu se musí podřídit potom každý, kdo do těch novin chce psát, kdo těch novin chce publikovat, kdo je chce redigovat, kdo je chce třeba i sponzorovat. A s tím nic se nedělá. A stejně tak je to ve všech ostatních médiích, která mají za úkol vás tu informovat, tu dezinformovat podle toho, jak se rozhodne ten který šéfredaktor. Kupodivu v mnoha soukromých médiích, o kterých si myslíte, že je tam vliv jejich vlastníků, je ten vliv vlastníků mizivý. Do dneška byl koncert Mafra nebo deníky Bohemia, deníky Moravia jsou v soukromých rukou, ať už to bylo Rajdiše, Bergiše nebo jiné vydavatelství, tak zadání toho majitele, jak jsem se ptal někdy vedoucích funkcionářů toho daného média, bylo prakticky nulové. Ten soukromý majitel chtěl z těch novin zisk. On chtěl, aby režie těch novin a výnos z reklamy, který ty noviny živil, plus ta tržba z prodeje, byla taková, aby on z toho měl peníze. Všechno ostatní bylo na autonomii samotné redakce, jaký postup zvolí, jakou cílovou skupinu zvolí. Kupodivu stalo se na českém mediálním trhu během uplynulých 25 let to, že skupina, řekněme, politické levice nebyla majiteli reklamního budžetu uznána za hodnou cílovou skupinu, takovou, která by byla vnucena o něm soukromým médiím k tomu, aby nesla tu reklamu a s tou reklamou nesla vám i ty informace. Řekněme si, že pravou úlohou těch soukromých médií, těch komerčních médií, není, aby vy jste byli informováni, ale abyste si vedle informace přečetli i tu reklamu. To je pravým cílem existence těch médií. Pokud si myslíte opak, tamhle jsou dveře, jdete domů, tady jste zbytečně. Opačná role ovšem je u médií, které mají patřit nám všem, u médií veřejné služby. Ty nemají mít hlavním cílem plnit kapsu vydavatele, ale uspokojovat vaše potřeby. Nebýt závislí na zisku, protože nejsou z něho placena. Uspokojovat vaše potřeby ovšem znamená vzhledem ke společenskému vlivu, který vy v té společnosti máte. No a když se tak podívám po tom sále, tak si přiznejme, že levice v této společnosti velký vliv nemá. Přesto, že její politické elity tvrdí opak. Protože má-li levice přijít na demonstraci proti válce, sejde se tam stále stejných, aspoň v Praze stále stejných 800 až 1000 lidí. V nejlepším případě
To, když se bombardoval Bělehrad a všichni jsme jezdili do Jugušky, tak se sešli 4 000 lidí. Na 15 nebo 10 milionovou zemi a na skoro 2 milionové velkoměsto je to trochu málo. Takže si řekněme rovnou, že veškeré výtky, které má radikální nebo méně radikální, rozčilená či méně rozčilená levice k médiím, jakýmkoliv, ať už soukromým nebo veřejnoprávním, vyjadřuje pouze a může vyjadřovat pouze do výše svého počtu na té demonstraci. Jedna taková cynická písnička říká, až nás budou miliony. No, já jsem ty miliony ještě neviděl. Já jsem je viděl v Londýně, já jsem je viděl v Madridu, já jsem je viděl v Římě, a já jsem je neviděl ještě na Václavském náměstí. Takže tolik k výtkám, které mohou a zcela určitě z vaší strany padnou na nevyváženost, na neobjektivitu. Prostě berte v úvahu, že ta většina i v demokratické společnosti rozhoduje. A ta většina je většina čtenářů toho daného média. Tady nerozhodují Pánu na nebesích ani Miloš Zeman na Hradě. Ne, tady rozhoduje většina čtenářů. A když většině čtenářů se líbí žít v iluzi, no tak slovo žít v pravdě je téměř svatokrádežné. A bez ohledu na to, kdo ho vysloví. Pak je nutné si uvědomit, že každý novinář je jenom člověk. Novinář nevstává ráno v 7 hodin, nechodí domů odpoledne z práce. Žije tehdy v práci, když je potřeba, aby tam byl. Čekat ve sněmovně do 12 hodin večer, až jak dopadne poslední hlasování, vám řekne zde přítomná Jelena Ryšanková, že není nic divného, ale že je to pravidlo. Čekat ve 2 ráno na rozhodnutí vlády je pravidlo. Přijít ráno do práce znamená přijít na 10. na poradu. Jít po práci domů, když koukáte 10-12 hodin do monitoru a čtete jednu zprávu za druhou a hodnotíte, kterou vybrat a kterou nevybrat do dalšího zpracování, znamená, že jdete na pivo a jdete si vyčistit hlavu. Tenhle, můžete říct lehkoživný, můžete říct liberální, nebo můžete říct svobodomyslný způsob života, ovlivňuje vaši mentalitu, vaše politické postoje, ovlivňuje vaše názory na politiky, protože najednou u žlábku na Panském záchodku vidíte toho politika ve sněmovně jinak než u toho řečniště. A celý ten problém vidíte i jinou optikou, třeba cyničtěji, třeba střízlivěji, ale jinou optikou než ten váš čtenář. Máte možnost dělat žurnalistiku i jinak, chodit na veřejné akce a ptát se jako občan politiku. Znám takové lidi, kteří to dělají 10 let, čtenost jejich výsledků není nijak velká a možná si říkají sami sobě, že dělají dobrou žurnalistiku, nicméně dobrá žurnalistika je ta, kterou čtou všichni. Špatná žurnalistika je ta, kterou čte akorát autor a okruh jeho nejbližší kamarádů. Neznám slovo pravda. V žurnalistice neplatí. V žurnalistice platí omezenost poznání. Platí kontext daný vzdělaností toho žurnalisty, platí kontext daný okolím toho žurnalisty, nejenom míněním šéfredaktora, ale celé redakce, daný kontext, daný jeho, řekněme, asertivitou při prosazování určitého názoru nebo určitého náhledu na věc. Slovo pravda není.
To je subjektivní postoj. Aspoň v médiích. Existují zásady, podle kterých se média tvoří, ty zásady jsme si nevymysleli sami, existují proto, že jste si je vymysleli vy, čtenáři a diváci. Zpráva není, když pes pokouše člověka, zpráva je, když člověk pokouše psa. Opět, pokud se vám to nelíbí, můžete proti tomu protestovat, nemůžete proti tomu nic dělat. Negativní informace má přednost před tou pozitivní. Když je všechno v pořádku, to není zpráva, to by měl být standard. Novináři si zvykli upozorňovat na podle nich nešvary. Za ty dlouhá léta té liberální demokracie na západě se ujal termín večkov žurnalismu. Hlídací pes demokracie. Mezitím se z toho stala celá plejáda psích plemen. Stal se z toho pes gaučový, tomu se říká lebdo v žurnalismu, to je takový ten, který sedne na ten měkký vypolstrovaný gauč na úřadu vlády a čeká, až mu něco řeknou. Pak se z toho stal pes smetišťový, junkyard dog, žurnalismu. To je ten, který hledá v těch odpadcích, občas tam jde i kostičku. A pak je hromada různých plemen. Strážní plemena jsou, které hlídají, aby se o někom příliš nepsalo. A věřte tomu, že někteří novináři berou druhý plat za to, že se o někom nepíše. Jo? 30 tisíc berou od redakce a další 30 tisíc berou od někoho, nebo třeba i 50 od někoho, jenom za to, že nedělají nic. A živí se tím docela dobře celý život. No, a potom jsou lidi, kteří si myslí, že by ten princip večnou žurnalismu měli aplikovat, a pak poprvé narazí, pak zjistí, že je šéf-redaktor propustil a do druhé redakce, že nechtějí, protože mezi tím tam sekretářka šéf-redaktora jako napsala nebo zavolala, aby toho člověka nebrali. Na trhu s informacema je víc lidí, kteří píší, než těch, kteří čtou. Náklad novin už 15 let nebo 20 vytrvale klesá. V současné době je denních čtenářů novin 780 tisíc v 10milionové zemi. Toto je výsledek roku 2014. Musím vám kromě poznamenat, že 600 tisíc z toho, nebo 550, má blesk. Pokud vás to nechává klidným, tak mě ne. Ale nezmůžu s tím nic. Je to výsledek prostě toho, jak uvažujete, jak jste vzdělávali své děti a jak jste se vzdělávali vy sami, jak usilujete o to být informováni. V roce 89 byl průměrný počet výtisků novin, který si koupil každý Čech, asi 2,5. Ano, skutečně. Dva deníky byl po revoluci standard, lépe 3, když někdo mohl, tak i 4. No, dneska to je tak možná jednotní stránka v tom jednom. Takže tolik k tématu média a demokracie na úvod. Já jsem vám chtěl ještě, a to přečtu z diplomové práce své kolegyně Jeleny Ryšánkové, přečtu vyznání jednoho žurnalisty, amerického novináře Waltera Williamse, zakladatele a prvního děkana Missouri School of Journalism na univerzitě Missourijské, pozdější rektor univerzity a prezident Národní editoriální asociace, napsal v roku 1906 jeden z prvních žurnalistických kodexů. Přiznám se, že tento více než 100 let starý text mám strašně rád.
protože on je psán ještě s tím optimismem člověka, který nepoznal lži první světové války, lži druhé světové války, lži studené války, lži oteplené studené války a dalších etap vývoje, které následovaly. Vyznání. Věřím v žurnalistickou profesi. Věřím, že veřejný časopis je veřejným podnikem, že všichni jsou s ním spojeni, je v plné míře své odpovědnosti pracující pro veřejnost, že všechny služby, které poskytnou o něco méně než veřejná služba, jsou zradou této důvěry. Věřím, že jasné myšlení, jasné stanovisko, přesnost a spravedlnost jsou zásadní pro dobrou žurnalistiku. Věřím, že novinář by měl psát jen to, co má ve svém srdci, aby to byla pravda. Věřím, že potlačení zprávy z jakéhokoliv jiného důvodu, než je blaho společnosti, je neobhajitelné. Věřím, že nikdo by neměl jako novinář napsat, co by neřekl jako gentleman. Věřím, že braní úplatku z jedné peněženky je stejné jako braní úplatku z jiné peněženky. Že této individuální odpovědnosti nemůže nikdo uniknout prošením někoho o pokyny nebo někoho jiného o dividendy. Věřím, že reklama, zpravodajství a redakční sloupky mají co nejlépe sloužit zájmu čtenářů, že jediný standard užitečné pravdy a čistoty by měl mít přednost před vším. Věřím, že největší zkouškou dobré žurnalistiky je míra její veřejné služby. Věřím, že žurnalistika, která sleduje ty nejlepší z nejlepších, zasluhující úctu, bohabojné a čestné muže, je nekompromisně nezávislá, nepohnutá pýchou názoru nebo chamtivostí síly, je konstruktivní, tolerantní, ale nikdy neopatrná, je sebeovládající se, trpělivá, vždy uctivá ke svým čtenářům, ale vždy nebojácná, rychle se rozhořčující vůči bezpráví, že je neovlivnitelná žádostí o výsady nebo křikem lůzy, snaží se dát každému člověku šanci a mnohem víc než právo, spravedlivá mzda a rozpoznání lidského bratrství vytváří rovné šance. Věřím, že je hluboce vlastenecká a zároveň upřímně podporující dobrou vůli mezi národy a tmelící přátelství světa, že je žurnalistikou humanity pro dnešní svět. Takže já vám děkuju. Věřím tomu také. Takže ono se potom už mluví. Já možná několik poznámek. Já jsem ten člověk z praxe, který čeká na ten státní rozpočet do té půlnoci a nebo před tou strakovkou v lednu ve 3 ráno, aby se teda dozvěděla, jaká bude ta vláda. Já mám jenom pár poznámek vlastně k tomu, co řekl Štěpán. On mluvil o internetu, což mě zaujalo. A z něho sála ten pozitivní přístup k tomu. Ten internet samozřejmě kromě toho, že rozšiřuje obrovský paletu názorů a můžete být svým vlastním mediálním magnátem, což je fajn, a některé elitní zahraniční weby jsou skutečně naprosto špičkové, já třeba čtu Politico, což je americký web, který je skutečně vynikající, tak taky vede k jedné věci, kterou já vnímám trošku jako zápor. Je to rychlost, povrchnost, je to pocit, že co napíšeme, tak můžeme opravit. Vede to k jisté bezstarostnosti. Já jsem ještě dítě před internetové éry, já jsem ještě, když jsem nastoupila na rozbřesku 90. let do redakcí, tak jsem ještě psala na stroji. A tam člověk dostal ten rámeček a teď si musel rozmyslet, co chce napsat, pokud to nechtěl 8x přepisovat nebo to rozstříhávat a různě to slepovat. A pak taky byla uzávěrka a druhý den to vyšlo.
A když jste tam měli chybu, tak prostě tam ta chyba byla a museli jste se za ní omlouvat a vysvětlovat, a nebo jste dostali nějaký postup. Internet je lehkovážný v tom, že se vlastně vůbec nic neděje. Něco se stane a máme to první. Pak se třeba ukáže, že to tak není, a tak vydáme opravu nebo aktualizaci a život běží dál. A taky to vede k jisté proletarizaci žurnalistiky. Já si myslím, že Karel Čapek byl dneska nezaměstnaný. Že by ho v redakci nikdo nechtěl. Prostě by mu vůbec by mu nerozuměli, byl by pro ně drahý, nějaký podivný intelektuál, který tam někde píše nějaké hry a co s ním. Internet proletarizuje, protože je vždycky výhodnější. Má velkou spotřebu lidí. Já vždycky říkám, že internet má obrovskou spotřebu redaktorů. A samozřejmě, že mediální domy a média jsou průmysl, jak řekl Štěpán, když samozřejmě všichni máme pocit, že neseme tu pochodeň pokroku a světla a informací, ale ve skutečnosti je to průmysl. Tak samozřejmě najímají lidi, kteří nejsou na takové úrovni, aby museli být dobře placeni. A redakce se dneska hemží mladými chlapci a mladými holčičkami, které přijdou ze střední školy a kdo ví jestli, a pletou sila bez dálnicí a píšou tam za peníze, za niž by nikdo z normálních novinářů nebo ze špičkových novinářů vůbec nepsal. A tohle já vidím jako mínus internetu. Způsob klipovitého vnímání, abychom všechno měli rychleji, protože když si na to někdo klikne, na tu informaci, tak je to přece ten klik, který potřebujeme. Já se přiznám, že já jsem pro něco zpátečník. Já se přiznám, že trošičku nevím, co s tím, myslím, že ten svět se nezmění. Možná jedině náročností čtenářů. Štěpán si tady povzdychl, že nejvíc lidí čte bulvár, ale ono to tak bylo vždycky. Bulvár byl prostě pro venkovaný, kteří přišli do velkého města za prací a byli natolik na výši, že uměli číst. A ten bulvár prostě vždycky byl vysokonákladová věc. A ty spotřebitelé toho bulváru se teďka obrací k tomu, čemu se říká infotainment. To je to, co třeba předvádí Nova. Já jsem se dívala mnohokrát a ráda se dívám na zprávy Novy, protože se přiznám, že pro mě je to naprosto famózní útvar, který nikde jinde nevidím, kde se tak jako volně mísí zemětřesení v Azerbajdžánu a životy hrdinu ordinace v Růžové zahradě, a teď nevíte, jako jestli to zemětřesení bylo v té ordinaci v Růžové zahradě, a pak tam někdo dramatickým hlasem vypráví, že Pepa se rozešel s Janou a vlastně vůbec netušíte, co se děje. A já si myslím, že možná je na čase začít o tom trošku mluvit a začít se o ta média starat a možná je kultivovat. Já nejsem optimistou, který by řekl, že teď teda se pozvedne nějaký dav a řekne, my chceme lepší média. Je to spíš pocit, že bychom mohli vytvářet nějaký alespoň malinký tlak na to, aby to lidově řečeno k něčemu vypadalo. Já jsem člověk, který žije v tom politickém getu a vím to, co říkal Štěpán, že člověk, který žije z politiky, já jsem v té sněmovně 16 let, už se na tu politiku dívá skutečně jinak. Pro nás je to práce. Nás skutečně potkat Kalouska neohromí, protože potkám každý den na chodbě. Ale možná bychom si my někdy mohli uvnitř sebe říct, že k někomu mluvíme. A já bych řekla velmi sebekriticky, že někdy si neuvědomujeme, že k někomu mluvíme. Že někdy máme pocit, že ti lidé, ke kterým mluvíme, vědí to, co víme my, že si neuvědomujeme, že vnímají vlastně jen ten fragment té reality, který my mu říkáme. A že je vlastně hrozná zodpovědnost naše vybírat ty zprávy a ty důležité věci tak, abychom se pokusili o ucelené zrcadlo toho, co se děje. Protože je vždycky fajn vybrat tu atraktivní věc, která se děje i v té sněmovně, že se někdo s někým pohádal. Ale mezi tím nám uteče spousta mnohem zajímavějších a mnohem důležitějších věcí. A asi je čas přestoupit trošičku z toho zvláštního geta a naslouchat těm divákům a těm čtenářům.
Já jsem veliký zastánce veřejnoprávních médií a já si myslím, že to je už to poslední, co nám zbývá. Že to už je ten poslední kousek toho veřejného prostoru, který ještě nikdo nesprivatizoval. A já doufám, že se tomu to tak vůbec nikdo nestane. A že to je to, oč bychom měli pečovat. Já si myslím, že média veřejné služby mají mravní, etické, znalostní závazky a že by si jich měla být vědomá. Myslím si, že společnost by těm médiím měla poskytovat jistotu tak, aby nebyla vláčena politickými změnami a aby nebyla vláčena ve vichru a nenutit je třeba k tomu, aby měla nějakou sledovanost. Ta sledovanost se neustále u těch veřejnoprávních médií sleduje, což pro mě je nonsens, protože veřejnoprávní média tady nejsou od toho, aby měla sledovanost. Ta jsou tady od toho, aby plnila úplně jinou službu. A aby se vrátila obloukem k tomu, co jsem říkala předtím, myslím si, že ten duální systém ne vysílání, ale ten duální systém žurnalistiky je dobrý, protože nám zajišťuje alespoň elementární prostor, ve kterém se můžeme pohybovat. Jakkoliv ten prostor kritizujeme, jakkoliv ten prostor prohlašujeme za nevyvážený, jakkoliv můžeme mít různé výhrady k systému volbě rad těch médií, ale to je dobře, že ty výhrady máme. Protože máme-li ty výhrady, tak to znamená, že ještě pořád cítíme, že je to naše. Že ještě pořád cítíme, že to prostě není ten biznis. A myslím si, že je dobré si tenhle kousek veřejného prostoru kultivovat a snažit se, aby nám byl zachován. Tak, to je všechno. Děkuju. Budete mluvit, tak to píšu. Můžu k tomu něco říct? Můžete. Já se domnívám, že jste říkala, že veřejnoprávní média jsou tím posledním úsekem, který se nikdo nesprivatizoval. Já vám dojem, že se mýlíte. Už je to zprivatizované. Co myslíte, způsob, jaký působí Česká televize nebo Český rozhlas? Pánové, kteří ovládli prostě tato média, ty si to zprivatizovali podle svých představ. Přece není veřejnoprávní médium. Ať se podíváte na co chcete, tak vidíte, že tam ten proud informací, který přichází od tamtud, je zkreslený, je zmanipulovaný. A naprosto nevyhovuje tomu, co se říká, jak má veřejnoprávní médium fungovat. Naprosto nevyhovuje tomu, co si myslíte vy o tom, veřejnoprávní systém vypadá. Já musím opravit. Protože váš hlas je v demokracii jednou desetimilionitým. No. Ale ty média veřejné služby vysílají pro většinu. Upozorňuji, že polovina obyvatelstva této země má IQ pod 100. Pozorňuji, že většina čte Blesk. Oni tvoří jádro demokracie, ne vy, kteří nesouhlasíte. Je to smutné, je to kruté to takto říct, nicméně je to pravdivé. Já vám uvedu některá čísla jiná, která trošku jsou v rozporu s tím, co říkáte. Teď jsem zrovna dneska jsem četl jednu anketu, která byla v parlamentu Kriste. Jednak ta první anketa se ptá na to, co soudí naši lidé, nebo ti, co čtou teda ty parlamentní listy, že možná jste to... Ty, co čtou ty parlamentní listy a ty, co se rozhodli, že odpoví na tuto anketu. To jsou dvě různé věci, které je potřeba brát u jakékoliv ankety v úvahu, protože žádná anketa, prosím pěkně, není reprezentativní vzorek jakéhokoliv čtenářstva. Self-výběr a je to naprosto nereprezentativní a manipulativní. Děkuji, pokračujte dál.
No nic, tam jsem jenom chtěl říct, že se ptali prostě například na události na Ukrajině, co si ti čtenáři o tom myslí, že odpovědělo asi, myslím, že to asi 19 000 lidí odpovědělo. A z toho přes 80% prohlásilo, že se jedná o zlovolný, nevím přesně, puč, který byl zorganizovaný Bruselem a Spojenými státy. Přes 80% lidí. Je tam druhá anketa, která se ptá, které z velmocí lidé věří, ti, co teda čtou zřejmě, že jo, zase. A chtěl, že jsi tak. A tam prostě z toho vyšlo, taky to bylo asi kolem 15-16 tisíc lidí odpovědělo, z toho opět přes 80 tisíc lidí říká, že věří Rusku. Mm-hmm. 5% věří Evropské unii, mm-hmm. 6% věří Německu, 7% věří Spojeným státům. 6% Německu, z 15 tisíc odpovídajících, z 60 tisíc čtenářů Parlamentních listů? To je reprezentace téhle společnosti, nebo o čem to chcete? Já nemluvím o reprezentaci společnosti, protože to jsou lidé, kteří Parlamentní listy čte určitá skupina lidí, ti, kteří přemýšlejí a kteří nepochybně mají vzhledem, určitý vliv na své okolí. Nepochybně dokáží ovlivnit třeba i část čtenářů toho Blesku. Pač ten, kdo čte Blesk, to je člověk, který je líný myslet. To jsou lidi, kteří by ho... Vážlivé tvrzení a pravidlo slušné žurnalistiky je, že čtenář je Bůh. Protože jinak se ten žurnalista neuživí. To je vážlivé tvrzení. Já se nemyslím, že člověk, který čte Blesk, nemyslí. Já si myslím jenom, že nemyslí tak jako vy. To je rozdíl. No, je to možný. Docela to připouští. Děkuju. To tak je. V tom případě už je to, co se tady dneska říká, nemá cenu všechno, co říkáte vy. Já jsem vám sem přišel sdělit názor. Jo, jistě. Já si myslím, že nad si můžeme teda zlomit hůl a nechat to být tak, jak to je, jak to je. Když zlomíte hůl, nebo nejdete domů. Ne, problém, to bych nedělal. Ale zcela určitě bych vnímal to, že já sám nedokážu nic. Když si dávno, nevím, jestli to bylo přísloví, nebo jenom nějaká sentence, bude-li nás víc, nebudem se bát velká nic. Já znovu upozorňuji na množství lidí na demonstracích proti válce a pokud jsou to všichni, kteří nesouhlasí s válkou, tak je to s touto zemí smutné a Oskar Krejčí měl pravdu, když napsal knížku Válka, protože když ji nazval mír, tak ji neprodá. Jo? Takže vnímejme prosím tu reprezentativitu, kterou nám dává sociologie, a nepletme si sociologický výzkum s anketami v tom či onom médiu na té či oné webové stránce. Protože jinak budeme neustále manipulováni a nejlépe přesnými procenty vypočítanými z počtu čtenářů daného média, který vám samozřejmě nikdo neřekl. Ivan David. Jestli můžu jednu připomínku. Paní Ivanovo. V České televizi nám 10x za den každou půl hodinu ukážou 5 lidí, kteří demonstrují v Českých Budějovicích, protože tam nějaké... Já jsem tady říkala před chvíli, že bychom měli kultivovat svůj veřejný prostor. Diskuze o tom, co včera vysílali v České televizi a co se mně nelíbilo, je sice fajn, to si můžeme všichni říct, jo. Ale spíš by mě zajímalo, jakým způsobem kultivovat veřejný prostor, upřímně řečeno, než co vysílali včera v České televizi. Ne, já jenom myslím, domluvit. Jako 5 lidí tam dělá demonstraci, televize ji ukazuje každou půl hodinu. Když se sejde někde 10 000 lidí, kteří dělají něco, co Česká televize třeba neuznává, tak to neukážou. Jsi mluvil o tom, že jako nás tam musí být 100 000 starých, bylo 5 a ukazovali to 10x denně. A třeba to místnímu redaktorovi připadá zajímavý, ale víte, co by mě zajímalo? Proč tam nebylo 200 lidí proti těm 5, kteří by demonstrovalo s opačným názorem?
Radko, nad tím se zamysleme při základní kultivaci veřejného prostoru. Jestli náhodou není naše lenost zvednout zadek a jít na tu demošku, onou příčinou, proč někoho zajímá těch pět demonstrantů, kteří mají nějaký názor, který dokonce je anti-mainstreamový a rozpouští i tu většinu vytvořenou třeba prostřednictvím reprezentativních sociologických výzkumů, kde nadpoloviční většina obyvatelstva řekla po 20 letech zkušenosti s reálným kapitalismem, že ten reálný husáků socialismus byl lepší. Tam se zamýšlejme, proč není občanská aktivita v této společnosti větší? Proč politické strany, které vyjadřují nějaký názor, mají tak málo členskou základu, že nejsou schopní generovat dostatečné množství odborníků pro řízení státu? A to ani jedna politická strana, komunisty počítaje v tuto chvíli, tak pro pána Jana, kde to jsme? Na co se stěžuje? Já bych jenom chtěla namítnout, že mnozí nechodí na demonstrace, protože se o nich nepíše v novinách. Pokud to je ten správný důvod. Je mnoho lidí, já samozřejmě, my to posíláme internetem, ale nikdy se to nedostane k každému, kdo tam chtěl být. Takže toto je hlavní důvod, a když ohlašujeme nějakou akci a děláme tiskovou konferenci před budovou veřejnoprávní televize, tak nepřijdou novináři, ale policie. Takže to je ten problém. To je správný. Já bych ráda přečetla teď svůj příspěvek. Jsem ráda, že proběhla tahle výměna názoru, protože jsem to napsala o době, kdy to bylo trochu jinak všechno. Já si myslím, že velice dobře, že tady Štěpán Kotrka promluvil, jo. Splnil očekávání, protože jeho vystoupení bylo krajně provokativní, jak jsem předpokládal, plné úmyslných nepřesností, takže tím se nám určitě porazilo rozproudit diskuse a bude to dál ještě zajímavější. Já bych jenom ještě krátce k tomu, co říká paní Hrotová. Já myslím, že je to úplně běžný jev, že takhle to vždycky funguje. Když je prostě nějaká manifestace, kdyby tam byly dva lidi, tak se do ní dopředu píše. A je to určitý způsob propagandy. Nebo určitě je to propaganda, prostá propaganda. Může být, já to nepopírám. A tím potom si můžeme vysvětlovat i ty počty lidí na různých demonstracích. Ale furt je málo, na jedněch i na druhých. Je to pravda, to zase s váma souhlasím. Já jenom krátkou poznámku, prosím vás pěkně, jako tou většinou, která určuje politický směr té liberální nebo neoliberální, nebo sociálně demokratické demokracie, je přece ta mlčící většina. Sečtete-li si součet členů všech politických stran v tomto státě, nedojdete ani na počet obyvatel jednoho okresního města. Jestliže politické strany dneska nejsou schopny přilákat za svůj názor více lidí, tak žijeme v takovém podivném bezčasí, kde jeden typ demokracie ještě nenastál, říkejme mu ta přímá participativní demokracie, a druhý už se vyčerpal a ještě to nezjistil. Až odejde ze sociální demokracie, z ODS a z dalších politických stran poslední člen, jako se říkalo soudruhu týdež na poslední schůzi, kdybych to byl díval, věděl, pozval jsem celou rodinu, tak v tu chvíli budeme žít ve společnosti, kterou si vysnil Václav Havel, ve společnosti nestraníků a nepobčanské formy pro všechny. Ale my jsme za 20 let nestačili zjistit, že nějaká politická strana, kterou si třeba sami vytvoříme, která bude reprezentovat naše názory, kterou třeba povede Lenka Procházková, tak bude prostě tou stranou pro ty všechny. Není taková strana, není takový názor, který by dal prostor všem. Smiřme se s tím.
Jako budete věčně věku v nešťastí z toho, že vám přišli ty samý kámoši na tu demošku, že vás tam bylo 20, že jste se tam vyfotili, že jste si o tom napsali na Facebook, jaký je to úžasný, jaký je to odpovědný, styčili jste pěst k nebi a tím to končí. Tím to končí. Prostě všichni ostatní zůstali doma. Takže máme dobrou zprávu, že tím to končí a nyní bychom byli už nediskutujeme a posloucháme Lenku Procházkovou. Já bych jenom chtěla říct, že já na demonstrace nechodím proto, aby se tam vyfotil. To bylo. Mně to dokonce nepříjemný, protože jsem chodila na demonstrace vždycky, takže už je vidět, jak stárnu na těch fotkách. Takže můj příspěvek pamětnickým způsobem sepsaný se jmenuje Včera, dnes a zítra. Dne 26. června 1968 vstoupil v platnost zákon, který zrušil v Československu cenzuru. I hned se spustily rotačky a 27. června vyšel v Literárních novinách, Práci, Mladé frontě a Zemědělských novinách text 2000 slov, který na žádost skupiny vědců sepsal Ludvík Vaculík. Tuto politickou výzvu určenou občanům měly redakce zmíněných novin připravenou v sazbě ke zveřejnění ve stejný den. Článek vyvolal rozruch u milionů čtenářů po celé republice a současně vyděsil nejvyšší politické představitele. Textu, který byl návodem, jak se občané mají zasadit o udržení a zrychlení demokratizace a výzvou, aby obrodný proces nenechávali jen na politicích, byl totiž připojen dlouhý seznam lidí ze všech složek společnosti, kteří svým podpisem výzvu zaštiťovali. Z otajněných dokumentů vysvítá, že se zaskočené předsednictvo UVKSČ pokoušelo přinutit některé významné signatáře, aby svůj podpis odvolali a že se to už žádného nepodařilo. Nakonec se zoufalý Dubček v nočním telefonickém rozhovoru s Kremlem zajíkavě omlouval, že akce byla spáchána bez jeho vědomí. Rozhněvaný Brežněv, který už samozřejmě měl na stole ruský překlad, pořízený sovětskými zpravodajci, mu vyčetl: a co si asi čekal, když si zrušil cenzuru? Následující den se na ulicích našich měst spontánně objevily petiční stánky. Spontánně. Občané text spontánně podepisovali a média o tom průběžně pravdivě informovala. Svým způsobem to bylo celonárodní, respektive celostátní referendum, v němž na otázku pokusíme se ten zmršený socialismus ještě zachránit a dát mu lidskou podobu, bylo odpovězeno ano. Od tohoto momentu, který v praxi dokázal, jakou sílu